Tak očekávání mám takový, aby jsme hráli dobrou hru, aby jsme byli nepříjemným soupeřem a samozřejmě se popereme o postup. No tak musím říct, že samozřejmě skóre 3-1 hovoří pro soupeře, ale přesto si myslím, že jsme byli vyrovnaným soupeřem i podle statistiky, když jsem se na to koukal. Je to o efektivitě. No, oni byli prostě efektivní, když to vemu dvě standardní situace, jeden roh, jedna penalta. Za celý zápas já jsem viděl, řeknu, dvě vypracované šance od nich, takže to prostě není tým, který by nás mačkal, který by nás tlačil na naší polovině a střídali se šance za šance a že by ji nedávali nebo že by ji Bára chytila. Tak proto si myslím, že je důvod k tomu, aby jsme se o to poprali a aby holky ze sebe dostali maximum a myslím si, že máme na to, aby jsme tady udělali dobrý výsledek a potažmo i postup. Tak určitě bychom se měli poučit v osobních soubojích dostupování soupeře, což bude strašně důležitý. Samozřejmě nehrála Marta, může hrát, ale on těch hráček, kdo na tom fotbale byl, tak viděl, že mají 10 individualit, takže hrozně těžký vzít jednu nebo druhou. Ale já si myslím, že naše týmové pojetí, který praktikujeme, by mělo vést k úspěchu a já věřím tomu, že opravdu tomu věřím, že budeme makat a uděláme dobrý výsledek. Nálada v kabině je podle mě fajn, co jsem se bavila s holkama, tak se všechny těšíme na zápas a všechny věříme v postup a že se nám tento zápas povede, že dáme góly, žádný nedostaneme. Na standardní situace by jsem si dala pozor, protože jsme dostali vlastně prvního góla hnedka ze standardky, kdy nám to tam propadlo. Pak by jsem chtěla, aby jsme byli opatrnější v osobních soubojích, aby jsme nepropadávali a tak si musíme dát vzadu pozor na ty jejich prostrkovaný míče, který nám tam dělali docela problém a věřím, že když se budeme držet naší hry a nenecháme se ovlivnit nějak hrou soupeře, tak si myslím, že máme jako velkou naději na úspěch.